Jste báječná. Děláte mi opravdu velkou radost. Jo, jo, to je výborný. To je skvělý kšeft. Cože? Na tom jsme se přece nedomluvili. Jak to k sakru myslíte? Opravte ty objednávky a to hned. Podívejte se na to znovu. Ano, kamion ponožek z Polska do Ruska. Ne, kvalita mě nezajímá. Musím mít nejnižší ceny. Ne, papriky vyvážíme do Maďarska, uvěřte si to. Ano, jistě, samozřejmě, už to hledám. A 380 druhá zásuvka, to z hora. Jo. Ale rychle a žádné chyby. Jistě. Ano, už to mám. Kartáči. Ano, potom se taky podívám. Hned potřebuji všechny faktury z Norska. Už nechci slyšet žádný výmluvy. Zítra mám důležitý jednání s tou západní firmou a všechno musí být perfektně připravený. Tady je to všechno. A já to musím řešit sám. No, konečně. To snad není možný. Ty to nevíš? Ne. Co tady děláte? Ty jsi pro mě poslal. Jsem tvoje... inspirace. Cože? Tvoje muze. Možná, že jsem na špatném místě. Počkejte. Možná potřebuju inspiraci. Myslíš, že na to stačíš? Pustíme se do toho.
co mám dělat? Věř mi. Ne, to druhé. Namoč do inkust. Víc. Se papíru. Dobře. Poezie? Nikdy si předtím nepsal. Jakou myslíš, že mají hodnotu? I don't know! Uvidím tě zase. Záleží to přece na tobě. Dobré ráno. Dobré ráno. Kávičku? Děkuji. Prosím. Pardon? Hezký den. Taky. And so, with my market plan. Profits in Central Europe will go up, up, up. Very impressive indeed. I believe we can do business. Thank you. Congratulations. Welcome aboard. Excuse me. Co tady děláš? Ty nechceš mít inspiraci? Tady. No neblázni. Čumíš? Co to děláte?
Co je ti do toho? Si broukal, já ho slyšel. Broukal. Každý si brouká. Ale je to naše písnička. Nebo ne? Mu zadává inspiraci. Tobě se nelíbí moje inspirace. Proč dáváš inspiraci ostatním? Ta je přece moje. To není tvůj majetek. Inspirace je pro všechny. A kolik mužů vlastně obsloužíš? Co? Sorry. What's the matter, Karel? Sorry. Kde jste to vzal? Dejte to! Dejte to sem! The deal is off.